Ahoj, zdravím a vítám vás u svého 6. let's play z extrémní jízdy z hry Mafia. Stojím u dalšího úkolu a mým úkolem tady bude zachránit nějakou ženskou před vodní slepičí příšerou, jestli si to pamatuju správně. A já asi na to budu potřebovat všechno tuhle tu zbraň. A já ji za něco budu muset vyměnit, jo? Takže za co ji mám vyměnit? Nebo ji můžu vzít? Čím se bere? O, tímhle ne, tímhle. Jak se bere? Já určitě vystřelím. Omylem. Nestřílej. Tímhle to není. Ne, tím to taky. Já se snad budu muset koukat do nastavení, to snad není. Není to. Vem to! Mám to! Jo, který to mám? Tohle, že? Jo, počkáte, já jsem s ní ještě nemluvila. A to je to, že na AI má teďka rychle. rychle. Tak, mezi tím, co pojedu, já vůbec nevím, kam mám jet. Já vůbec nevím, kam mám jet! Já pojedu sem dolů. Já myslím, že vím, kde to je, ale... Nebo to je tam... Kam mám jet? Já nevím, já někam jedu. A uvidíme, jestli to tam bude nebo ne. Mimochodem, vybrala jsem si tenhle úkol, protože to je jediný úkol, který jsem zatím nikdy nedala. A to z toho důvodu, že jsem chtěla zabít tu ptačí vodní příšeru a kam mám jet? Já si jedu špatně, já jedu dál. Jeď. A já jsem se snažila zabít tu příšeru vždycky, já jsem nakonec zjistila, že vlastně mám osvobodit tu. Nemluvte mi do toho, že mám osvobodit tu ženskou a nemám zabít tači příšeru. To byl fakt jediný úkol, který jsem nikdy neudělala, takže já vůbec netuším, co je tam za odměnu, za auto a... Mlčty. A já... Kam mám jet? Já nevím. Já jedu špatně, že jo? Já si jedu špatně. No, co dělá? Co dělá? Jedem dál. Já pojedu na most. Já musím nejdřív zjistit, kde to je. Vidíme. Jo, chtěla jsem taky říct, že toto je poslední let's play z Mafie, protože už ta Mafie se táhne strašně dlouho a už je na čase ji ukončit, takže pro tenhle poslední jsem si vybrala tenhle jediný úkol, který jsem nedala, jak už jsem říkala, a kam mám jet? To musí být někde u vody, já musím jít někam k vodě. Je auto, co to tu dělá? Co to asi nechala já, že? To asi nevšimejte. A abych to dopověděla, po Mafii, to už jsem říkala 100krát, po Mafii bude Train a v nejbližší době už konečně vyjde... Ježíš, to je na čas, jeď rychlejc. V nejbližší době už vyjde, začne vycházet Amnesia, protože už vyjde jakože ta hra, jo, chápete, co chci říct. Vy to chápete, určitě. Já jedu moc pomalu asi. Já si myslím, že jedu dobře, že to je tam přes most. Já to nestíhám! Jeď rychle. Pozor! Já mám úkol! Nemůžete mi... Je to tam! Já to nestíhám! Já to musím dát ještě jednou. Jak to, že... Teď mi ještě neuběh ten čas! Proč se to nepodařilo? Znova. To bude hrozný. To bude ještě dlouhý den. Teda noc. Ona už je tma, tyjo. Jak to, že už je tma? Možná bych neměla spát tak dlouho. Ne, zkusit to ještě jednou. Jo, já vím. Pust mě. Zbraň vem. Proboha, zdržuješ. Dobrý. A jdem. Musím si naplánovat trasu, kudy mám jet. Já pojedu na tenhle horní most, to bude asi jednodušší, než abych se tam protloukala těma městama. Jsem přemýšlela, co řeknu, no tak jsem tam dala jiný pády. Jo, to bude asi rychlejší. Já bych tu mapu musela vidět celou, já ji nevidím celou. To je jedno, pojedu pořád rovně, pak zabočím doprava a pojedu pořád dolů a ono to nějak bude. A nejezděte mi do cesty, sakra. Ne, že mi zase někdo vede do cesty. Přeješ, jestli jsem chtěla ještě říct něco důležitého. Nic mě nenapadá, já myslím, že už jsem všechno důležitého řekla. Mimochodem, abyste mě pochopili,
teda, abyste pochopili to, co jsem chtěla říct, tak v nejbližší době bude vycházet hlavně Trine a ta Amnesia, takže se můžete těšit na tyhle dvě úžasné hry a mezi tím do toho se budu snažit natočit i Final Fantasy, Zaklínač a další hry, které už natáčím nějakou dobu. A Final Fantasy už taky bude brzo končit, takže bude zase další hra nová. Doufám. Ještě tři disky mi tam scházejí. To už nemůže trvat tak dlouho přece. Já to teďka stíhám ale dobře, že? Kde až to je? Já pojedu tady, tady dolů pořád, jak to bude? A já nevím, jak to tam je dál. Ale zatáčej, sakra! Ne! Proč mi tam musel jet? Jeď, mám ještě čas, mám ještě přes minutu. Tady pojedu doprava a dolů. Já moc brzdím, ale ono se to řídí strašně špatně. A já na to nejsem zvyklá to řídit. Jeď. Proč tady není nějaká zkratka? Už má strašně málo času. No, jeď. Já chci asi rychlejší auto. Už tam budeš! Jeď rychle! To zvládneš! Ne, že mi tam někdo vjede zase. Ne, ještě se to začalo sekat. Teďka se to nemůže sekat. Teďka se to nemůže! Já to musím zvládnout, Už je to tu. Do pytle. Vystupuj. Nežerý! Ach jo, je to slepší příšera. To nikdy nemůžu stihnout. Já než se tady doblhám dolů a pak zase já si dojdu pro lepší auto. Já se chci podívat na ty řetězy. Vždyť tam nešli vidět žádný řetězy. Já to zkusím ještě jednou. Nebo ne, já to prostě nedávám. Ne, já si... já půjdu sem. Dám si nahrát hru. Dám si to z domova. A vemu si nějaký lepší auto. Vemu si nějaký z těch výherních aut, protože se mi s tím pojede rychlejc, že jo? A budu tam rychlejc a budu mít větší šanci zachránit. Nebo tak něco. Který si mám vzít? Kde jsou? Tady jsou. Který si mám vzít? Který je rychlý? Tohle červený. Nebo... Vemu si tohle červený, co jsme vyhráli jako poslední a dojedu tam a uvidíme se tam. Ne, nabourej. Dobrý. Tak už jsem tady, mám připravený auto, mám ho připravený dokonce do správného směru a já vemu zbraň a jenom nastoupím rychle. Ne! Už zase. Vyhoď tu druhou, no, dobrý. Tak jo, takže beru to. Já jsem na něj nechtěla klíknout. Rychle, tak. A já si totiž... Vlez tam, no rychle. Já jsem totiž četla, že na to potřebuji mít tu zbraň, takže já si nejsem jistá, jestli bych to mohla dát i bez té zbraně. A má fakt rychlý auto, takže teďka to musím dát prostě na poprvý bez problému. A já se... do pytle. Já se bojím, že někde nabourá, se chtěla říct. A už mám poškrábaný nový auto, zatraceně, co pak ostatní neumějí řídit. Hrozný fakt. Tak jo, teďka tam budu fakt co bydub. A zachráníme... Můžu vůbec vidět ty řetězy přes to cenzore? Přes tu ceduli, nebo co to je? Když stejně byla oblečená, proč je tam to... Proč je to vycenzurovaný, když ta ženská je oblečená? A? Yeah. Ono to jede moc rychle na mě. Moc rychlý, dobrý. Brzdi, nebo bychom to neubrzdili pak. Dobrý, tady nesmí někdo být teďka. Pozor, sakra, oni mi třou auto. Neuměj chodit přes přechod. Nezajímá mě, že tady žádný přechody nejsou. Já jsem zlatý. Já vím, že moc brzdím, ale já si to auto prostě nechci poškrábat. Teda nechci úplně rozbourat celý, jakože, chápete mě, ne? Kdybyste taky nechtěli, kdybyste měli takovýhle krásný, rychlý auto. Brzda, sakra, tak tohle bylo hodně pomalý, ale to zvládám, ještě mám čas, tady už jsem měla jen minutu, že? To jsme na tom teď o dost líp, o dost líp,
Už tam budem! Jeď! Já pak budu muset dovážet dvě auta zpátky domů. Je ten napr. Jo, my máme ještě času! My máme ještě tady, to nesmím zvorat. Prsta? Jedeme až dolů? Jestli tohle nevyjedu, tak to budu dělat znova. Rychle, utíkej. Utíkej, máš nějaký sprint? Příšera tam ještě není. Už tam vidím hlavu! Utíkej! Mám vůbec tu správnou zbraň? Teď už jo. Příšero! Jdi pryč! Jaký řetězy? Já žádný řetězy nevidím! A kde jsou nějaký řetězy? Já nemůžu střílet! Nežerý! Já žádný řetězy nevidím! Ne! Jsi zlá, já ti vystřelím oko! Nemám náboje. Teď ti vystřelím oko! Jseš tlustá, co pak musíš žrát ještě víc? Ještě jednou. Ne, já se někam podívám, kam přesně má střílet, protože tam psali, že mám sestřelit řetězy, já se tam prostě žádný neviděla. Viděli jste tam nějaký řetězy? Určitě taky ne. Přiznejte, že jste nic neviděli, nebo vás. Ach jo. To bude ještě nadlouho. Ne. Vidíte nějaký řetězy? Já jsem tam ani teď neviděla žádný řetězy. Jdu se na to podívat a hnedka jsem zpátky. Tak už vím kudy, jak, co, to. Už vím, jak to mám udělat. Kde jsou ty provazy, chci říct. Ne provazy, pouta, nebo co to je. A vím, jak se k ním dobře dostanu, takže já... já se tady jednou zabiju prostě. Takže teďka zase vpádím tam, budu tam, doufám, zase rychle, pokud se někde nevybourám a přesně vím, jak se k ním dostat, jestli to zvládnu zase v takým čase jako minule, tak to je hotový prostě. To musím dát, já jsem tohle nikdy nedole, už to musím dát, protože pak to bude můj osobní achievement, že budu mít prostě z mafie hotový všechny úkoly. Sice jsem většinu z nich udělala, když jsem byla ještě malá, ale tak nevadí, já! Dobrý, já už jsem myslela, že zase nabourám. Tudy, zatáči. Dobrý, pozor! Řekla jsem pozor, máte uhýbat. Zase bych jim řekla klidně o těch přechodech, kdyby chtěli. Oni by mě stejně už asi teďka neslyšeli. Pozor, tady jedu já teď. Prostě teďka všichni auta z cesty. Teď jedu já a teď nepojede nikdo jiný, jen já. Jasný? Řekla jsem z cesty. Jo dobrý, oni mi nejezdí do cesty. Ježíš, zase to bylo tak pomalý. Proč? Au. Já se jo, odřený auto. A teď jsi... Jeď. Rychle. Já už ani nevím, jestli jedu dobře. Dobrý, to zvládám. Doufám. Ne! Já jsem zmáčkla něco. Do pytle mě to spadlo do vinu. Už jsem to vypala. Ne, já jsem omylem něco to zmáčkla na klávesnici, takový ty, jak se zapínají ty maily a takhle přes nějaký tlačítko na klávesnici nebo co. Omylem jsem to zapla. A myslím, že se to teď aktualizuje. Ale uvidíme, jestli se to bude sekat, neseká se to dobrý. Tak jo, teď. Ne! Dobrý. Jej dál. Už nemáme čas. Už, počkej, tam ne. Tam. Tady nahoru. Dobrý, vystupuj. Rychle, čím se skáče? Řekněte mi, čím se skáče. Dobrý, tudy. Kde mám tu zbraň? To není ona. To je ona? To není ona. To taky, já ji nemám! Utíkej! To zvládám. Jo! Já jsem to udělala! Já jsem nejlepší! A máš posrandě, a co se žereš teď, co?
To už jako žere sloup, no tak to dobrou chuť. Já jsem dobrá. Kdeže má být ten bonusový? To mám jako teď spadnout dolů, nebo co? Ježišmarja, co jsem to tady, tady bych vůbec asi neměla být. Skoč, skoč. Dobrý, a teď? Nezabij se. Děkuju. A jde vám se na ten bonusový vůz. Tohle jsem fakt nikdy neudělala, jsem strašně ráda, že jsem to udělala, já jsem prostě nejlepší. Ne kecám, ale jsem ráda, že jsem to udělala. Mám poškrabaný auto. Otičko. Ty máš to? Neboj se, to já spravím. Jo, já tě vemu někam, jsou tady opravny? Dá se tady opravovat auto? Tamhle je! Tamhle je! Jo, máme nový auto, jsme nejlepší! Proč to má? Proč to má rozbitý sklo? Kdo mi to rozbil? Byl jsi to ty? Byl jsi to ty? Já tě zastřelím. Kdo mi to rozbil? Chuligáni! Chuligáni! No, já ho odvezu. To je ale hnusný auto. Já ho odvezu domů. Domů to mám kousek. Koukám, že ono... to je fakt kousíček a... Ty to chraplí! Nechrapti, nechrapti, proč v tom chraptí? To je úplně rozbitý. Já nechci rozbitý auto. Co jste mi to dali, to jsem tenhle úkol dělal kvůli taky kraxně. Jsem špatně, sakra. Nevadí, tak já si to objedu. Teď bychom se asi měli rozloučit s mafií, protože tohle byl poslední let's play, jak jsem říkala na začátku a... Úkol se nám teda povedl, za to jsem ráda, máme zase o jedno auto víc. Mrzí mě, že... Teď jsem si poškrábala i to rozbitý auto, sakra. Mrzí mě, že jsem nenatočila všechny ty bonusové úkoly, teda chci říct všechny úkoly z extrémní jízdy, ale fakt už mafii natáčím strašně dlouho, už je na čase to ukončit, protože by měly mít prostor další hry a Mafie jsem hrála strašně ráda, strašně mě bavila, jednou bych ráda natočila i dvojku časem, až budu mít lepší počítač a... Já tu Mafii mám prostě ráda, je to moje hra už z dětství a já se ráda jsem ji natáčela, fakt strašně ráda. S bohem Mafie bylo mít stítě natáčet. Dobře, konec keců a dějte se u dalšího dílu. Ahoj.